Ahojte, tak je to tady nejnovější Fifi 365, jsou na světě. Já tady mám před sebou box 24 balíčků. No a my se otevřeme tenhle ten boxík a podíváme se, jak tentokrát vypadají. Jestli se to posunulo někam dál, jestli jsou hezčí nebo škaredší. Co máme na boxu? No, Haaland je tady, Mbappé, Bellingham, toto je tuším Musiala, Leao a toto je brankář. Za Tottenham, nevím, jak se jmenuje. No, to je jedno. Tak se podíváme na balíčcích, co máme. Tady je Mousalach a někdo. Tady jsou zase další Grealish. To je ten Švéd, sakra, jak se Izak. Tak ne, všechny poznám, ale už některý, jo. No, jinak v sérii je celkem 702 karet, jo. Ale to se vším všudy, to znamená, že tam jsou i ty momentum karty do toho započítané. Ano, i v téhle sérii můžete získat momentum kartu zase 1:100 nebo 1:200 balíčkům. Nevím přesně ten poměr, jakým je to tam vkládáno. Oni se s tím docela tají, ale tak podíváme se, co a jak vypadají ty kartičky. Aha, tak to máme takhle nějak poskládáno. Koukám, že ze zadu jsou normální. A tak toto je Lisandro Martinez, John Stones, to je kdo? Marquinhos to není, Vitinha. No a tady už jsou, zase je tady ta vzácnost označovaná těma puntíkama. Takže fans mají jeden puntík, to jsou jakože ty nejméně vzácný. Tady máme co? Ciro Immobile je Power, má 3 hvězdičky, tak to dám takhle. A tady je co? To má 2 hvězdičky, to jsou znaky. A co to je? Club? Nevím přesně, jak to myslí. A pak jsou tam, no vidíte, podíváme se na ty, jak to tady mají, tady napsáno. Fans 1 na balíček, club 1:1,4 nebo tak nějak, power 1:2, gold je 1:3, rare je 1:25. Tak to je průser, že nemusíte mít, i když si koupíte box. Tady ten 24 balíčkový, tak tam nemusíte mít ten Rare neboli Topmastera. A na těch Topmastrech tentokrát je Haaland, Alisson, Pedri, Vinicius, Mbappé, Upamecano, Lautaro Martinez a Rafael Leao. No a X-Rare, tady Invincible, je 1:50 balíčkům. Jestli to tak mají, jak to tak vždycky bývalo, tak se trošku obávám toho, že Invincible zase bude méně vzácná než ty topmástři. Tak, jedeme dál. Jak to tady je? Pořád jsem si nezvykl, jak to mají. Jo, toto jsou ty, jo. Tak, tuta? Je to možný? Sandro Tonali, Toma Bašič, Dembele, a tady máme co? Power je Antoine Griezmann. Fans máme Antonio. Ten to má asi spočítaný. Zase domácí násilí a podobně. Ti fotbalisti to tak mají. A není to úplně správný, že to. Tak jak to tady máme? Jo, takhle to bude nejlepší. Tak, Savič. Murillo, zase tady máme ty jihoamerický týmy. Tohle to je Palmeiras. Thiago, tady máme co? Jedna hvězdičkový captain je Bonucci, ale ten už taky si myslím, že to má spočítaný. 4 hvězdičky tady máme, takže dáme 4 hvězdičkového, gold je Matias Sile a ještě jedna řadovečka s Nickem Poupem. Já to tentokrát neškubu, protože... takže naopak, zase, no než to zjistím tady tohleto, jak to je... No, dobře. Musím to říct hopem. Mkhitaryan. A
Antonio, to je zase jihoamerický manšaft, Rondon, a hele, no jak jsem říkal, Invincible. Rafael Leao je na fence, tady máme Invincible, tedy tu nejvíc raritní, tu X-Rareku, ale jak říkám, mám tu zkušenost, že se dají najít častěji než ti topmástři, no tak fajn, dobře, tak to posuneme. Jako chtěl jsem topmástra samozřejmě Haalanda, jo, ale tak nepovedlo se, no. Tak co už, tak no nevejde se tam, tak to posuneme dál. A tohle nějak nahoru, nahoru, nahoru. Sens si dáme dolů a no, a mělo by to být cajk. Tak, tak asi už tam jinou mít nebudeme, mám tu zkušenost z minulých sérií, že jakmile tam byla Invincible, tak už Topmaster nebyl. A tak to zřejmě bude i tady. Luis Diaz, Kingsley Coman, na fence máme Bruno Fernandes, Rico Lewis je na goldce. Kde máme goldku? Tady. Aha, klub. Jak to zase mám? Jo, tady je klub. To je Phil Foden. Aha, dobrý. Marco Verratti na power a řadovečka je Akanji. No, já myslím, že vypadají luxusně. Myslím si, že se to zase posunulo o kousek dál. Až teda na tu Invincible, to si myslím, že vypadá úplně stejně, jak na těch předchozích. A jak jsem viděl první obrázky těch Ferran Torres, těch Fred, těch topmasterů, tak také vypadají jako Denzel Dumfries, Cancellari a tady máme. Jo. Marseille a na fence máme Klause. No. Ještě bych tam mohl mít tu momentum nějakou, že jo? Ale co je nevýhoda téhleté série? Že tam není už Ronaldo, není tam Ter Stegen, tam je Kalulu, není tam Messi. Ale za to jsou tam ti mladí bouráci jako Bellingham, toto je Fence, toto je Power a Luis Alberto. Power máme kde tady? A klub Paris Saint-Germain. Haaland samozřejmě je tam. No a jak ty FIFA 365 umí překvapit, tak se tam možná zase časem objeví nějací zajímaví mladíčci. De Ketelaer, Anderson, Diogo Dalot jsou, na goldce je Endrick, kde pak máme goldku, tady je, a na power je Kylian Mbappé. Co mě na téhle sérii strašně moc štve, je číslování. No, hned se na to podíváme. Oni to nemají od jedničky do 702, ale mají tam přesně to, co já nesnáším. Mají tam Olm 8. Nebo Dolom, jo, Leaf 16, RM a 3, tedy Real Madrid, že jo. Tady máme co? RM a 1, taky Real Madrid. Tady je ATM 15. Co to je? Je klub. A tady je na fence je číslo Laz 5. Jo, je to, tohle bylo na Match Attacksech
co to bylo, 2019-20, tam co je nováček Haaland. A to je hrozný prase, aby se v tom vyznalo. Takhle, když to máte od jedničky dál, tak je to prostě super. Ale tohle to fakt nemusím. Jan Oblak, Ferran Torres už tam byl jednou, Marušič, ale dvojička, Mkhitaryan a Çalhanoğlu je na fence a na power máme Tomoriho. Tady. No. Ježiš, já s tím musím pohnout, protože je tam spousta těch, takže tady máme Captain, Koke je na fence, na Goldce je Manuel Neuer, tady máme co, tady máme Marseille a tady už jsou zase ty řadovečky, to je Messiáš, Fred a Mákia. Fred už tam taky byl, tak jako abych, že bych chtěl úplně takovouhle opakovačku, to se mi moc nelíbí, no. Ale na to, že je tam tolik karet, že jo, tak je to docela blbý. Klub máme tady, to je Žigot, Kevin De Bruyne je na fence, a tady už máme řadovečky, Genduci, Morata a Nacho. Trošku mě štve, že tam nemají tu Neapol. Jako vyhrála italskou ligu, dostala se docela daleko do Ligy mistrů a stejně ji tam nedali. Jo. A pořád tam máme, já nevím, Inter Milan, AC Milan a podobný, ale takže tady máme zase klub, Captain Modrič je na fence a teď už jenom řadovečky. Alfonso Davies, Joelinton a Hisai. Já se snažím ty balíčky neničit, protože pak budu lepit zpátky dohromady. ne, to ne. Tak na fence máme dvojku. Lisandro Martinez je na power. Tady máme co? Tady máme klub, je Antonio Silva a tady už jsou zase řadovky Martinelli a Araujo. Ježišmarja, toho je, to jsem si říkal, první 24 balíčků rozdělat to bude hned a už jsem dlouho žádný box nerozdělával, tak proto mi to tak trvá. Tady máme koho? Hakimi je na fence, na Goldce máme Enzo Perez, Rodrigo de Paul je na power a řadovečky Malinovský, Florentino a Jude Bellingham. Tak to je dobrý. Bellingham, jeho kartičky jdou ne že straně, ale jdou nahoru, protože přiznejme si, kdo očekával, že bude tak válet za ten Madrid, jako válí. Jakože teda fakt válí. Modrič a Kroos na fence. Dušan Vlahovič je na power. A na... Aha, to už je řadovka. Upamecano, Genduci, Christensen, Sadio Mane. Ten Genduci tam byl v předchozím balíčku taky, si myslím. Takže opakovačka tady je, no. A to u těch adrenalinek bývá docela často. Jak říkám, na to, že je tam tolik těch karet v té sérii, tak by se to fakt nemuselo opakovat. To je špatně. Fence je Edegaard. Mike Maignan je na Goldce. Koho máme tady? Longstaff je na Klub. A tady už jsou zase řadovky, takže Cher, Morato a Olsen Maxim.
Tak, co tam máme? A Radovečka, Anderson z Lácia, Homegro Antonia Silva je na Klapce, je tady, na Fens máme Botmana, Alfonso Davies, Joe Willock a Ellison jsou na řadovkách, tedy Core. No tak. Co tam máme dál? Tak, na řadovce máme Jižní Ameriku, Carvajal na Klabu, na Fence máme Walker a ještě tady máme Vitinho, Alonso a Stankovic. Jako některé kartičky jsou fakt luxusní, jo. Když si vezmete tady třeba, jak je vyvedený hned několik vlastně fotek v jedné, jo, vlastně tři jsou tam. Ta hlavní v popředí a v pozadí další dvě, jeden portrét a pak něco k tomu. Fence máme koho? Gomez nějakýho, Christensen je na power. Aha, takže klap, klap, power. I jako vždycky v tom mám hokej. No a řadovečky Giroud, tady máme Manchester City logo, Provedl a Vlahovič. Vlahovič, po něm se taky bláznilo a už se po něm neblázní. Ale třeba jednou se zase bláznit bude. Těžko říct, tenhle ten balíček byl nějak trošku nestandardně zabalený, tak třeba v něm budou nějaký nestandardní karty. Třeba Fans Marquinhos. Luka Modrič je na Goldce. Kylian Mbappé, tenhle ten Kylian Mbappé na Power už tam jednou byl, což mi ale nevadí, zrovna taková opakovačka. Jiménez, Vega a Gündoğan. Poslední tři balíčky. Tak uvidíme, jak to bude. Na Fens máme koho? Kimicha. Baston je na Power. Co je tady? Tady už jsou řadovečky. To je Kamavinga z Reálu. Aslany z Interu Milán. A tady máme Izaga. Tady je ještě v dresu. A já teďka nechci kecat. Ježíš, co to je? Já nevím. Liverpool, to je jasný. Jakože Newcastle? Asi Newcastle. A tady máme Konatého. Ono těch klubů s těma bílo-černýma pruhama je strašná spousta. Nejslavnější je Juventus, že jo? A tak když jsem to udělal, Juventus, ne, to není Juventus. Fans, Robert Lewandowský, super. A tady máme na Goldce 15 titulů. Vyhrál v 8 sezónách s Manchester City. Kevin De Bruyne. Tak to je pěkný. A co máme tady? Ansu Fati. Co s ním bude, to nevím. Devin Range je na Klabu. A řadovečky máme koho? Lazio, to je Vecino. A Julian Alvarez ze City. Dal dva góly, jo, v posledním zápasu. Haaland nic a Julian Alvarez. Nebo moment. No, myslím, že nedal ani jeden. Ale Alvarez dal dva, takže super. Harry Maguire, tak ten, já nevím, no, to je fakt štístko, Harry Maguire. Power, naposledy si dal vlastňáka, že jo, s repre. Na Power máme Rafinhu a Real Madrid, tady máme koho? Gosense, Alberto a Paulo Solari.
Tak jo, myslím si, že jsem neměl úplně moc štěstí tady v tomhle tom boxu, ale co není, může být, protože to rozhodně není poslední box, který jsem rozdělával. Co bych řekl, tak jako hlavní plus je to, že ty karty vypadají fantasticky, vypadají skvěle, prostě skvěle. Materiál je stejný jako na těch předchozích, takže nemyslím si, že úplně super. Myslím, že bude náchylný na ty rožky, ale také když se o to budete starat, tak nemusíte mít strach, že jo. Ty v uvozovkách inzerty jsou moc hezký, jako fence zase vypadají jinak, než vypadaly. Tady ty core do fialova, nebo co to je, to jsou jo, power, ty taky vypadají moc hezky, zase se to blejská, v albu to bude vypadat náramně, to je dobrý, si myslím, modrofialová, má i Antoine Griezmann, to je můj člověk, jako s tou barvou vlasů. Zase tady máme nový znaky, zase perfektně udělaný, si myslím, jakože ty znaky oni fakt umí a v každé té sérii jsou trošičku jiný a jsou super. Bohužel jsem nechytil Topmaster, ale Invincible, to mě trošku mrzí, ale na těch goldkách, tady na tomhle tam zase bude Haaland a další dvě, tuším, jiný hvězdy. Jo, no je co sbírat. Za ty prachy, 39 korun balíček, 6 kartiček v balíčku, to je prostě skvělá zábava. Nemůžu si pomoct. Jako, tak už se objevují na krámech a na e-shopech u mě taky. Už to tam jdu právě dávat. Takže i u mě si můžete objednat, jestli chcete na www.checkcards.com nebo kdekoliv jinde, nebo třeba v trafice, nebo třeba v Tesku, jestli budou. Já myslím, že jo, takže, jak říkám, parádní sbírání. Největší mínus téhleté série, že tam není Messi a Ronaldo, ale tak už to prostě je. O to populárnější možná budou ty starší série, to si myslím, že rozhodně s tím, jak pobláznil Ameriku Messi, tak se budou zhánět všechny ty starší kartičky s ním, takže si myslím, že tam je prostor na to, co si u nás koupit. A protože ty starší série jsou u nás k dostání. Já mám třeba na tom shopu 2020 a 2021 pěkný karty. Navíc se tam dají najít i zajímaví nováčci, takže vybírat z těch fotbalových karet za fakt srandovní peníze máte možnost, jako máte možností spoustu. Tak běžte do toho. Já už to jdu zase sázet do toho e-shopu. Mějte se fajn a na kanálu Check Card zase někdy. Ahoj.